Měli poruchu, jeli ze Seglu, jel s traktorem a tam podél road byl sníh, ale z Božkova dolů jel, tak na statku, no a zvrch se mu traktor, no a ta maminka tam sáňkovala v nějakým dítětem, no a dítě skříknul a díky tomu, že jak tady šel ten zelený popílkovod, měl betonový fundament, tak o to se stal hrávina a dítě mělo pneumotora. Já jsem tam potom vozil nivou. Má ruky nohu, na tu nohu, má já myslím, že tady v tom průřezu byl masakr. Zkoušel se to potom na břicho, na břicho, jedna noha se dá na vrát a druhá se spustí dolů a ona vyvazuje.